get it in. They cannot fuck with the pad and the pen. How can I lose if I only win? Fuck him in twos, it's me and my friend. Bought some new shoes, I'm at it again. I don't approve if she ain't a 10. No 50 cent, I ain't many men. OK, dámy a pánové, vás vítám u dnešního videa. Děkuji moc, že jste došli, hrozně moc se to vážím. A v dnešním videu si ukážeme jednu novinku, která je v Singularity. Respektive, že to tam deal, ale hodně lidí to třeba ani neví, nebo neví, že to v tom cheatu je. Já si myslím, že to je rozhodně jedna z věcí, která stojí za to zmínit, která za to stojí ukázat, protože je to fakt pecka. Takže my si to teď jdeme z boty, kde jsou boty? Tady. My si to jdeme z boty vyzkoušet a ukážeme si, jak to vypadá, co se s tím dá dělat a jak to můžete využít, protože je to fakt pecka. Myslím si, že to určitě se bude každému, kdo chce hrát především na tu Legit. Teďka to netýká se ani moc HVH, i když v HVH ti to taky může pomoct, když potřebuješ třeba něco smouknout nebo někam hodit molotov a tak dále. Prostě a nevíš jak, tak tohle to ti může hrozně moc pomoct. Každopádně my si zapneme config náš, takže to je asi všechno, co bude potřebovat. Je to, jak už si mohli pochopit, možná i z názvu pomocník s granátama, nebo něco jako Grenade Helper. Prostě zkrátka dobře vám to, když si vemete granát, po případě, když si dáte always draw spot, to znamená, že vám bude vždycky ukazovat, odkud můžete hodit granát, tak vám to ukáže v podstatě spoustu spotů, které už jsou tam předpřipravené. Vy si můžete přidávat svoje vlastní. Například tady, nejlepší na tom je, že vy, když si tam stoupnete, tak ono vám to ukáže tu čárku, to znamená, že to nebudete hledat, kam to házíte, rovnou vás ta čárka navede. A jakmile jste tady, jenom to hodíte a máte smouknutý pit, jo? Teďka jsme smoukli pit, teďka smoukneme ještě jakoby longa a tady se budete podívat, myslím si, že když třeba jste tým, když jste třeba dva nebo tři, tak z tohohle můžete udělat úplně perfektní souhru, protože, jak se podíváte, tak tady je oponentovi celkem k ničemu bejt, tady už ho vy vidíte a odsad neuvidí ani prd. Takže tady máte klasický long a odsaď si můžete například smouknout. Odsaď si takhle krásně smouknete, úplně nádherně, fakt perfektně. CTčka, to znamená všichni, kteří tu byli, neuvidí ani hovno, vůbec nic, nikde. To znamená taky perfektní smoke, určitě. Ten jsem si sám by the way přidal, takže kdyby někdo nevěděl, stačí se kouknout třeba i na YouTube videa a vy si je sami můžete přidat ty smoky. To znamená, tady je tenhle ten na smoke, pak tu máte třeba tenhle, tady ten je run and throw, takže takhle běžíte. A to bylo run and throw, já jsem kokot. Run and throw, takže takhle. Tohle by mělo smouknout tohle, ale myslím si, že lepší je, podle mě upřímně je lepší tamten dole, ten to smukne úplně celý, ale tenhle ten je taky dobrý, protože tam tu malinkou úplně dírku, kterou to už nezaplní, dokážete jednoduše přeskočit. Máte tu další smouky, jo, je jich tu fakt plno, je to například, můžete smouknout to samý v podstatě, co děláte odsaď, můžete smouknout i odsaď, CTčka smouklí. Jo, někteří lidi mají už všechny ty spoty natrénovaný, já jsem na starém Dustu třeba všechny spoty skoro znal, na novém Dustu upřímně ne, i když některý už jsou stejný, ale moc jich nebylo. Tady máte třeba molotov ukázaný, jinak je tu i věc, že to za vás hodí, to znamená, můžete si nastavit, že v podstatě ten cheat to všechno dělá za vás, vy to jen takhle zmáčknete háčko a ten cheat to v podstatě hodil za mě, jo. To máte mimochodem tady, můžete si nastavit auto throw, move key a ono to v podstatě udělá všechnu práci za vás, to znamená jen budete například tady a teď zmáčknete háčko a ono to samo hodí a udělá to po případě to, co máte udělat. Krásně smouklý CTčka. Takže já si myslím, že tohle je úplně perfektní feature, která se dá mega moc využít. A teďka si ukážeme, kdybychom chtěli přidat nějaký smouk, jo. Tenhle ten jsem si třeba taky sám přidával, protože mi to přišlo užitečný. Tohle to smoukuje kár. Úplně krásně to smoukne kár. Možná by to šlo smouknout ještě líp, že kdyby to padlo tady, ale mi se to líbilo, že tady pak vůbec fakt nebude moc stát, že mu to bude úplně k hovnu, že bude vidět úplně nic a bude muset tam vyskočit. Takže tady je třeba na kár smouk a všechny tyhle ty smouky už tam jsou. Většina z nich fakt už tam je. To znamená, že vy vůbec nebudete muset řešit a rovnou je tam zkrátka dobře budete mít a nebudete muset jich až tolik přidávat. My si to nějaký přidáme, aby jsme si ukázali, jak to teda funguje. A jak využívat tohleto. Mimochodem,
Tohle to vám může pomoct v legitu, protože já si už některé ty smoky úplně pamatuju a umím je házet v podstatě i bez tohohle cheatu, to znamená hraju s jiným cheatem a automaticky ty smoky už umím, takže tohle vás může už i dost naučit, jakože co se týče smoků, je to skoro, že vás to fakt jakože naučí ty smoky házet, protože když to furt děláte a furt to děláte podle toho cheatu, tak pak už si to zapamatujete a budete to dělat sami správně. Takže my se nějaký smok teda naučíme, nebo nějaký smok si tu uděláme, který by se třeba mohl hodit. Musíme to udělat tak, že vždycky to děláte tak, že si nasměrujete něco a dáte si tak, aby vám to vycházelo tam, kam to vy chcete hodit. Třeba tady, že chci, abych smoukl, od tam a budu, no úplně se nenaplnila ta křivka. To znamená, někdy to úplně není tak, jak to ukazuje. Jo? Musíte fakt si to vyzkoušet, ten smouk hodit a vyzkoušet si, odkud už to tam trefí. Teď už by to mohlo třeba jít, podle mě. Ne? Okay, tak možná trochu víc dozadu. Fakt je to milimetr, jo. Někdy je to hrozná stranice, ale vyplatí se to. Tak, to je on. Takže přesně tady, když hodíte takhle, tak vám to ten smoke hodí tam, kam chce. Vy ho hodíte. A vidíte? Už tam je. To znamená teďka, když už budu chtít ten spot házet a když tu třeba přeběhnu a budu chtít prostě pro matey, kteří poběží odsaď a budou chtít jít normálně na shorta a vy budete tady, tak vy už tady normálně máte ten spot, budete si na něj, hodíte to a máte tam ten smoke. Takže to musí být úplně přesně, jo. Nejlepší dělat smoky, které většinou dopadnou vždycky stejně, protože u takovýchhle smoků se vám nestane, že by to třeba nedopadlo tam, protože fakt hraje roli úplně každá malá jebička. Když chcete smazat pozici, kterou jste založili, je to úplně jednoduchý. Normálně si na tu pozici stoupnete, dáte remove current position, pozice bude smazána a můžete přidávat další. Když se vám třeba nepovedla, nebo se vám nezdala jako tahle, protože sem tam to padlo, tady jsem tam tady, protože fakt tam jde o každý pixel. Jo. Nejlepší je najít si pozici, kterou když si stoupnete nejlíp někam do rohu, tak tam vždycky budete stát stejně. To znamená třeba například tady si stoupnu a odsaď to házet, jo, to je, takový spoty jsou nejlepší, ale já odsaď třeba úplně nevidím a jakože nevidím na nevidím na ten box, to znamená já nevím přesně kam to hodit a kdybych to měl sám zjišťovat, tak by to chvilku asi trvalo, což my nechceme, my tu nejsme od toho, aby jsme půl hodiny zjišťovali, to si musíte sami pak půl hodinu zjišťovat, od toho tu nejsem já. Každopádně většina těch smoků, který potřebujete, třeba zrovna tenhle, CTčko, jeho pohodička, takový smoky, dokonce bych řekl, že většina znáte, i tenhle ten middle třeba, tyhle ty smoky určitě znáte, ale pak jsou tu smoky, které si můžu třeba hodit, třeba že odsaď, trefíte tunnel, jo, to je taky užitečný celkem smoke. Že můžete v podstatě ten tunnel smouknout dřív, než tam doběhnete, když vám někdo dá vědět, že pušou Bčko, jo, tak můžete v podstatě si takhle už jakoby dost předběhnout v tom, ty hráče. Takže já si myslím, že tohle je úplně super feature, chtěl jsem vám to jenom ukázat, co všechno ten cheat umí, protože někteří lidi se ani nevšimnou, že tady třeba v tom misk máte ještě další věci tady, všimnou si třeba jen tohle, říkají si nějak je toho tu málo, přitom tu máte spam, tam tady ještě nějaký ten grenade helper, takže takhle to funguje. Vy si to vždycky by the way nastavíte, jestli chcete skočit u toho a takhle. Každopádně to už je jednoduchý, myslím, že se to ukládání pochopili, popřípadě si to sami můžete vyzkoušet. A co jsem chtěl říct, již brzo všichni lidi, kteří si koupili přes můj kód cheat, dostanou moje konfigy, to znamená, že jestli jste si koupili kód přes můj cheat, teda jestli jste si koupili kód, jestli jste si koupili cheat přes můj kód, tak dostanete ten konfig normálně zadara, easy, prostě všichni. A jo, to já si myslím všechno, co je k tomuhle, bude tam mít ležit, je tam úplně všechno, nastavoval jsem to kompletně, všechny zbraně zvlášť, takže myslím, že to je fakt kvalitka na ležit a jo, já si myslím, že to je asi všechno. Ještě jedna věc, založil jsem opět, protože hodně lidí se mi na to ptalo, já jsem tehdy zase s HVAčkem skončil, protože už mi to s tím aimerem nebavilo, každopádně teďka jsem si přeplatil server na půl roku, takže vám můžu slíbit, že ten server pojede. Mám přeplatený server na půl roku na HVH, to znamená do popisku nebo někam vám hodím IPinu a brzo budu streamit i z HVAčka, protože jste chtěli i HVA streamovat a nejenom legit, to znamená, že si brzo zastreamujeme i HVH.
děkuju moc všem, že jste hlídli toto video. Myslím si, že určitě lidi, kteří se chcou třeba učit smoky, jim v tomhle ten cheat může pomoct, po případě může to mega moc pomoct pro ten celkový look toho legit play, protože když umíte smoky, tak vám zkrátka dobře. Já to sám vím, protože jsem dělal Overwatch nějakou dobu a fakt jako cheater dokáže říct daleko líp, jestli někdo cheatuje, tak prostě ty smouky přidávají mega moc na té legitimnosti, protože když hráč umí fakt dobré smouky házet, když umí házet fakt jako smouky, který prostě dávají smysl, který jsou dobrý, jo, který jsou dobrý, tak si říkáte, ten hráč od té hráče něco ví, už to hraje nějaký pátek, může to být smurf, když vidíte, že ostatní jsou úplný venemena, takže tohle vám může pomoci v tom Overwatchi, zachránit například váš účet před nějakým banem a podobně, protože tohle to je další věc, která lidi mimochodem v tom Overwatchi dost často zajímá. Záleží jak koho, každý, někdo se dívá třeba na AIM, někdo se dívá třeba na to, jestli prefireuje někdo, ale musíte brát fakt všechno, jestli chcete udělat kvalitní Overwatch, by the way, můžete mi napsat do komentářů, jestli byste chtěli někdy vidět Overwatch se mnou, můžu klidně do Overwatche, myslím, že v tomhle tom můžu být dobrý. A jo, díky, že jste zhlídli to video, já se vás mega moc vážím, moši, děkuji moc, určitě mrkněte like, jestli chcete brzo nějaký další video na tomhle tom channelu a po případě stream a my se vidíme u dalšího videa. Mějte se, dámy a pánové, a čau, čau. I get it in, they cannot fuck with the pad and the pen. How can I lose if I only win? Fuck him in twos, just me and my friend. Bought some new shoes, I'm